Já to prostě pustím a pak uvidím, ne? Buď z toho něco bude, pak uvidíte taky, a když nebude, tak to uvidím jenom já. Tak, dneska myslím si, že bych měl ujasnit pár věcí, jak všeobecně, a myslím, že jsem se asi o tom zmiňoval někdy na začátku. Protože, ne, pak říkám něco jako stotožňovat se s předměty ve vědomí a tak dále, tak co to, co tím vlastně myslím? A já tím vlastně myslím, že to je cokoliv, co se může stát předmětem mysli. To je předmět ve vědomí. To znamená všechno, co může mysl nějak obsáhnout, je předmět ve vědomí. Mysl je ve vědomí a mysli jsou ještě předměty, ale to všechno je ve vědomí. Celá ta mysl je ve vědomí. Takže máme dvě věci. Máme vědomí a předměty ve vědomí. To znamená, máme ku příkladu vědomí a mysl. Ale vědomí není mysl. Protože mysl je funkce vědomí. Přitom jde o to, že jakmile se ztotožňuji s jakýmkoliv předmětem ve vědomí, to znamená s čímkoliv, s čím dovede mysl zacházet, proto má pojmy, tak to znamená, že právě zaujímám perspektivu zdánlivé identity, která může být vždycky jenom zdánlivá, protože já se nemůžu nikdy stát předmětem zkoumání mysli nebo předmětem ve formě prožitku. Takže v ten okamžik, kdy si o sobě jakoby myslím je možná příliš vyhraněný pojem, ale v okamžiku, kdy se ztotožňuji s čímkoliv, co dokážu nějak myslet, tak je to vždycky totéž, protože já jsem něco, co se vymyká všem pojmům. Nedá se říct, že to má nějakou vlastnost, která činí já. Nebo nějakou charakteristiku. Rysy. Je to něco, co myšlení nedokáže nějak pojmout. Takže když mluvíme o sebepoznání, tak je to takový
ošemetný pojem. Protože v okamžiku, kdy si sebepoznání představujeme jako nějaký myšlenkový akt, že se najednou myšlením zmocníme sebe, tak to je zavádějící. Myšleno je tím něco jiného. Odkazuje to na skutečnost, že víš, mohli bychom ještě možná říct, dobře, že ses jakoby poznal. Ale to je strašně nesmyslný slovní spojení. Protože v okamžiku, kdy víš, tak zároveň víš, že jsi to vlastně vždycky věděl. To nikdy nezmizelo a nebylo. Jen jsi žil a život ti připadal, jako by nebylo. Jako bys nevěděl. Takže najednou vlastně jenom víš, co jsi nějak jako vždycky věděl. A víš, že to je, že to vlastně je tak u každýho. No, tak já nevím, ale to už, no vidíte, tak jsem jenom, to byl takový experiment, že tak nějak uvidíme, co ze mě vyleze. A abyste neříkali, jo, tak já nevím, jestli se mi to tam podaří připojit, ale já jsem, nevím, asi před 5 lety jsem se rozhodl, že udělám takový album lidových písniček, ale udělal jsem jenom jednu a dokonce jsem tam nechal zpívat stroj. To vypadá jako holka, ale je to stroj. Teda vypadá. Že... No a jestli se mi to podaří, jmenuje se to, já už ani nevím, když jsem musí k táboru, myslím. Tak já jsem na to náhodou narazil, že to někde mám, a tak to tam připojím a pak budete mít ještě, pokud jste ještě u toho vydrželi, třeba písničku. Takže do příště se loučím.